kolekce Sporty Fusion vznikla v podstatě jako na základě inspirace světových módních návrhářů. Je to docela zajímavé propojení sportovních prvků v army stylu. Tím nejzákladnějším prvkem ze sportovní módy jsou lampasy. Je to prostě úplně skvělý prvek pro to, abychom si krásně opticky prodloužili postavu. Tady můžeme vidět docela zajímavý kontrast sportovních lampasů na krajkových šatech. Velmi módním materiálem na jaro bude syntetika, už tedy v podobě takovýchto nepromokavých materiálů. Tady vidíme, že mikina, která v podstatě má také sportovní prvky, může působit i docela elegantním dojmem. Co se kombinování týče, tak tady bych doporučovala barvy, které se vyskytují nahoře, doplňovat ve spodní partii stejnými barvami.